cokoliv si přeješ, napiš na papír. Ať už je to domek, zdraví nebo byt. Taky štěstí napiš, že přeješ druhý. A vybarvej ho všemi barvami duhy. A pak tomu přání, daru s úsměvem. A ty, komu je dáno, si ho s důvěrou ven. Přeju ti zdraví. Přeju ti štěstí. Přeju ti krásný rok. Přeju ti šťastnou rodinu. Přeju ti štěstí. No to je pěkný, to budeme poslouchat.